Točím. Hele, takový malý fígl, jak přilepit křídla, jo? Trup, kde jsem si zbrousil náběh, to znamená, přiložím si křídla, protože každý jsou atyp, tak si přiložím křídla ke konci trupu, naměřím si, kde mi ty křídla začínají, jo? Dělám si čárku, vezmu si šupléru a změřím si rozdíl mezi náběžnou hranou a otokovou hranou. Měla by být do jednoho stupně, to znamená tady při tom rozdílu křídla asi tak milimetr, jo, by měla být. Musí být otokovka, musí být níž než náběžka. Tak, teď protože mám ty křídla připravený a vlastně jsou takhle, tak tady mám malou plochu. Máme takový fígl, že vezmu smrgl, ten si upnu do velkého svěráku a tu malou plochu párkrát přejedu a tím si ji sploštím a odstraním si i ten papír, protože kdybych tam ten papír nechal, tak mi to vlastně celý to křídlo drží na tom papíru, jenom, jo. Takže si takhle hezky zbrousnu tu plošku, odzkouším se, jak mi to sedí. Sedí, tak. Teď vezmu lepidlo, předtím jsem provedl takzvaný první lepení, kdy jsem vlastně natřel, tím, že balza je nasákavý materiál, tak jsem tu balzu natřel lepidlem, jo, hezky jsem to rozetřel prstíčkem, nechal jsem to uschnout, tím jsem uzavřel ty pory toho lepidla a celý ten spoj bude pevnější. Jo, teď tam dám lepidlo, mám tam vybroušený ten náběh, dám tam lepidlo, hezky to lepidlo prstem rovnoměrně ho rozetřu. Tak. A teď vezmu ty křídla s tou vybroušenou ploškou, hezky je tam nasadím. Hezky je tam nasadím. Špendlíčkama zajistím proti pohybu a samozřejmě si seřídím geometrii tak, abych je měl za prvé ve prostřed a za druhý, abych je měl kolmo hezky rovně, tak jak mají být. To je všechno.